že jim to ale trvalo. Dneska je velký den, dámy a pánové, protože konečně vyšel první trailer na dlouho očekávaný nový animovaný seriál Looney Tunes. Looney Tunes Cartoons, který se bude vysílat na streamovací stanici HBO Max, který by měli spustit již brzy. Na této stanici se budou vysílat také všechny DC seriály, DC filmy, DC animáče, protože prostě všechno možný od DCčka plus všechno možný od Warner Bros. No, jako, jak všichni víme, tak HBO patří pod studio Warner Bros. Jinak, já si vzpomínám, že zhruba před dvoma rokama jsem o tomhletom seriálu natáčel zprávičky. Akorát, že v té době jsem tam řekl, že tento seriál se bude vysílat už v roce 2019, ale jak tak koukám, tak si dali na čas. Ale mě to prostě nevadí. Mě to nevadí. Hlavní je, aby tu ten seriál byl kvalitní, aby splnil naše očekávání. Co jsem četl, tak by se měl vrátit k původním kořenům, čili kratší epizody, 5 až 7 minut, jak tomu bývalo u toho původního seriálu, plus ta animace by měla být podobná jako u toho podobného seriálu. Hlavně, aby to bylo i stejně vtipný jako ty původní, že? Tak jo, mrkne na to a jsem velice zvědav, co z toho vyleze. A chybička. Jo, ještě jedna věc, kdyby tam byla nějaká hudba, která by nám dělala problémy, tak prostě vystřihnu zvukovou část a pro jistotu vám hodím do popisku videa také samotný trailer tady k tomuhle seriálu. Tak jdeme na to už. Jedna legendární parta, OK? OK. Oh, brother. Ale ti dva tam nesmí chybět. Takže i moderní technologie, OK. To by nebylo, aby to tam nezmínil, že? Že to prostě streamovací stanice. A legendární zakončení. Jo. Oboj, oboj, oboj. Já se tak těším, až ten seriál bude venku. Damn! A tohle jsem čekal hodně dlouho. Tyjo, kdy naposledy měl Looney Tunes dobrý seriál? Tyjo, poslední seriály? No spíš všechny seriály mezi rokem 1990 až do 2016 jako byly dobré, ale chybělo tam to kouzlo. Ale tady to vypadá, že konečně kápne tu správnou notu. A to je dobře. Jinak doufám, že stejným stylem doufám, že se pustí třeba i do Toma Jerryho, protože taky bych chtěl trošičku oprášit. A nebo klidně i Scoobyho. Ten totiž bude mít film, že jo, v kině, ale otázka zůstává, jestli ta premiéra stále platí kvůli aktuální situaci. Jestli náhodou tu premiéru taky neodloží na Bůh ví kdy. A no a vlastně, on se plánuje i film, hraný film Tom a Jerry. Ale o něm jsme teď poslední dobou nějak neslyšeli. Mě by zajímalo, jak na tom je ten projekt. No já doufám, že furt ho plánujou a že ho natočí. Plus, teď jsem si vzpomněl, že Warneri plánují i hraný film pro Coyota Wildu. Takže otázka, kdy se do toho pustí. Prý to mají v plánu, ale ještě se neví, kdy začnou. To je ten problém. A já doufám, že začnou co nejdřív. Hlavně je, aby tohleto všechno bylo kvalitní. OK? Tak jo, teď vše. Já jsem spokojený s tímhletím trailerem. Čím dál více těším na tento seriál.
A kdy vlastně spouští HBO Max? Ono stejně nebude jen tak brzy u nás, že? Tato streamovací stanice. Aha, 27. květen, máj. No, budeme doufat, že na internetu bude tento seriál dostupný, ne? Jestli mě chápete. A počkat, co to tady máme? Aha, HBO Max, Media. Více jak 10 000 hodin prémiového contentu na této stanici. Ta bude zahrnovat také licenční programy a oblíbené pořady jako jo, prostě ze studia Warner Bros., New Line, sesterská společnost Warner Brosu, DC Comics, to je nám všem jasný, že? CNN, ale CNN spadá pod Warnery, to jsem ani nevěděl. TNT, tam je AEW, TBS, True TV, Turner Classic Movies, Cartoon Network, tyjo. Co by bylo za to, kdyby se Cartoon Network vrátil ke kořenům, myslím z těch 90. let, protože to ještě bylo koukatelný. Adult Swim, Crunchyroll, Rustro Teeth, Looney Tunes and More. Nebyly by kids, jo, a ještě i seriály, které se týkají dětí a tak prostě. Looney Tunes, Scooby-Doo, Tom a Jerry a tak dále, no. Takže HBO Max bude napěchovaný, o tom žádná. Takže jsem zvědav, jak si tato stanice povede. Každopádně vy mi napište do po této video, jestli se vám trailer líbil, jestli splnil vaše očekání, jestli jste se mládí taky dívali na Looney Tunes, prostě jestli jste na tom vyrůstali, stejně jako já. No a pokud se vám video líbilo, like, odběr, sdílení, zvonek, pokud ne, tak dislike. To je vše z mé strany a uvidíme se u dalších videí. Zatím zdar.